let's playe. Mě to strejda vypnu, to natáčení, tak za to se vám moc omlouvám. Vážně se vám omlouvám, takže to budou jakoby 2 díly za sebou. No nic, no. Vypálíme si iron. Tam jsou ty diavity. Takže aby jsem si udělal iron. Co zase dělá tady to, tady a tohle, pane bože. Hele, dnesky si uděláme. Ale já mám, že... Já se tý stavět domů nikdy se nedostanu. Pane bože, za co mě trestáš? Za co? Za co mě trestáš? Jo. Hájit. Man. Hájit. Ale co tu mám jako jídlo? Šukten. No tohle jsem. Ne. Tak. Můžu to myslet, co jsem myslel. Možná jako tady to tady. Takový bordel tady, víte co prostě. Má to tady. Já bych se možná použil tu Ender Pearlu, ale bojím se, že bych spadl do té lávy. A to se mi vážně nechce. Vážně ne. Ty jo, já nebudu nic tak uhlí. Dá loučí tak. Torčky, ještě jedno uhlíčko. Pitomý uhlíčko. Ale já se asi vyspinkám, co je na to. To je dobrý nápad. Vyspinkáme se, vyspinkáme. Tak. Ne, mě se nechci takovou dálku zase běhat. No nic ne. Vykryšte se o to sami. No vody, ale sníh. Já jsem mohl se vypět takhle, co asi. Já už nemyslel, že to je pigment. To je neuvěřitelný ty podoby, co? Máme se toto. Máme tady Handy Bar. Počkejte, mě se zavíme tak. To potřební věci. A jdem do těch hnusných potvor. Útok. Prostě se klobouky, vezmeme to z kopce. Já to nechci být jako půl hodiny jen v blbých dolech. Nic, ok. Aspoň se to trochu vyznávám. To si děláte srandu, tamhle zombie. No se tamhle další zombie. Kdybychom se... Drpne s tebe něco? Secret. To tam je další. Já nevím proč, ale na téhle mapě jsou jenom creepové. Skoro nic jiného tady nejde. No nic. Pardon? Vysvětlíme. Ale tak nevím kudy. Jo, tudy asi. Je to spěchání, no? Jo, dobrý. Tady je ta voda. Tady jsou další. Se najíme. To pokus neštěstí. To si dělá prčů, že on jde po mně.
A no jasně, ty vole. Teď jsem se mu nekoukal, či ne? Tak. Tam to pasto. No nic, no.